budeme poslušné dcery a budeme následovat. Že kdo by to udělal, tak by zemřel. Na místě. Panáka Slivovice. To je právě nejlepší moment, protože teďka to bude buď pořádný pruser, protože jsme jeli taxíkem tam a zpátky pro zapomenutou kreditku a nestihneme to a pojedeme o hodinu později, anebo to stihneme a potom, když se na tohle budeme dívat, tak už budeme vědět, že jsme to stihli. Bude nás to stát kolik, tak 7-8 den. No já bych řekla, no to není tak hrozný, protože to bylo tak 4 nebo 5 cesta tam. 10 maximálně, jestli tam bude tam 6.20, vidíš, ne? No, to bude stát. Na přirazí. Tak mi řekněte, kam teď jedem. Ježiš, já mám nějaký rozvrpočený vlasy. To asi jak jsme utíkali v tom dešti. My jsme neutíkali. Nemáte hřebík na někdo? My jsme šli normálním skautským tempem. Škoda. To budu celý den vypadat takhle? Poslední natáčení. To je v pohodě. Pojď sem. Možná je to stejně poslední natáčení. Jeden tady tohohle člověka zabiju. A vydrápu jí oči. A potom jí useknu ruce, aby nemohla používat. Já vydrápu oči tomuhle člověku, který je... je pravda, že je největší talent, co jsem viděla zatím v kupování lístku na vlak, protože tohle se ještě teda nikomu nepodařilo. Já si myslím, že to je jedno, to jsem teď vytahovat nechtěla. Takže jedeme do Oxfordu. Ty máš dobrý nápad, Kára. Vlastně nemusíme rozbíjet mobil. Můžeme zabít Peťku a mobil si nechápeme. Ty potřebuješ novej. Přesně tak, koupili jsme mobil je drahej, ten můžeme prodat. Čaj a kávu. To je dobrý nápad. Prodáme tyto jednohle mobily. Že netrefne. Tak, no. Je nějaký vhodný místo v tom, v Oxfordu, kde bychom ho mohli zabít? V kampusu. Myslíte, že bych tam měla aspoň památník, jestli ho tak to beru? Na pitevně, ne? Určitě bude nějaká pitevna, že? Ale já jsem slyšela... My jako nemůžeme dovnitř do té univerzity se tam jako dívat na jízdu. Ale jestli se mě chcete zbavit, tak já jsem slyšela, že v Oxfordu je úplně luxusní letní škola, akorát, že je strašně drahá. Takže kdybyste se mě chtěli zbavit, tak mě zaplaťte, já tam pojedu. To bychom se tě bohužel nezbavili na to. A tak třeba bych tam zůstala. Jo, to bych se tam musela najít práci. Někde uklízet. Tak čau, tak my se ozveme zase. Jsme ve vlaku a konečně sedíme u stolu, což je super. Všichni spokojení. To se ještě uvidí. Myslím, že třetí směr jízdy už se našli s tímem. Ne, to je prostě pleťový, jako víš to, že kdybys udělala stín jenom v těch, nebo kdybys to odstínovala jenom v těch místech, kde tam má být nějaký stín, tak to vypadá hrozně divně, ale tohle to bude jako teoreticky, to bude tak jako přirozeně přeplývat do sebe a to, jako víš to, že bude vidět, kde je stín, ale zároveň tam jako ty světlí, to nebude vypadat tak jako nepřirozeně, já nevím, jak to mám říct, to je.
Jak jste asi pochopili, před chvílí jsme dorazili do Oxfordu a nemůžeme se rozhodnout, jestli tu prší nebo ne. Ale zatím jsme ještě nevytáhli deštníky, tak doufáme, že to chvilku vydrží. Že jo, Kvenci? Jasně. A že tady nikoho nezabijeme tou tyčkou. No, to doufám já. Segra už ho viděla, tu teda už na té prohlídce Oxfordu byla, tak už jako se maskuje, aby to nemusela vidět po druhé. Ne, já se maskuji proto, že vidět mou tvář je tak nebezpečné, že kdo by to udělal, tak by zemřel na místě. Já jsem temnota. Co ty, mami? A to je hrozně nepraktický, já nechám prostě poznat. Já mám kapuču. Nějaký si film nebo si dám. No a v podstatě tady je takový trochu unikátní systém, že v podstatě máš jako kdyby colleges, což by se asi do češtiny nedalo nejlépe přeložit jako koleje možná, a potom máš normální univerzitní budovy. A v podstatě, když jsi uvnitř nějaké té koleje, tak tam v podstatě bydlíš a jsi tam s těma ostatníma studentama ze stejné koleje a pak samozřejmě chodíš na ty přednášky, na které chceš, nebo které jsou relevantní k tvému předmětu v podstatě. A na závěr prohlídky bude test v latině. Thank you.
sebou hodně náročnou, ale příjemnou prohlídku Oxfordu. Tak jsme si museli, i když už nám nezbývá moc času, aspoň na chvilku sednout. Krásné britské počasí. Užíváme si ho. Ještě se podíváme na hrad. A to už bude všechno, co stihneme z Oxfordu, pak jdem na vlak. První možnost, jít nahoru bez placení s přelezením branky. Druhá možnost, jít nahoru se zaplacením bez přelezení branky. Já jsem pro možnost číslo jedna nejít tam, protože to prostě kopec. A nevím, jak to byla mamka. Žádnou možnost. My budeme poslušné dcery a budeme následovat. Čekáš nás dole? To uvidíš výhled. Že tohle jsme trochu nevychytali. Wow. Cestou dolů jsme se málem zabili. Říkám, že cesta na nádraží byla o něco náročnější, než jsme čekali. Pěkný čas, že? Mhm. Kdybys mohla nosit častěji. To začnu nosit, no. Prosím tě, podržím já to. Cesta vlakem z Oxfordu. Konečně jsme v suchu. Je to úplně zbytečný, to vůbec nejde. Teďka vypadáš krásně, Mami. Ty něco chceš dodat? Měla by ses přidat, připojit nějaké pankrokové skupiny. Nechcu.
Já chci být teple. Ježíš, já bych se dala panáka. Co by si dala? Panáka slivovice. Na zahřátí, nebo i ruma, mně je to jedno. Ale víš, že to je jenom... Tak jako, to že... nemáme. Ale víš, že to je jenom ten pocit, že vlastně reálně ti to nezahřeje. A lidi takhle můžu třeba, nevím, jakože jsem někde slyšela, že prý v Rusku hodně lidí jako umrzne tím stylem, že prostě hodně opijou a mají pocit, že jim teplo, ale ve skutečnosti jako ten organismus to teplo nemá. Proč to natáčí? Co děláš? Nedělej to, ne, tohle...